Dámy a pánové, vítám vás u další epizody ke hře Starfield a hned ze začátku si řekneme o jedné změně s tím, že jsem nainstaloval nový mod. Teď by ta hra měla být trošku barevnější, neměla by mít takový ten závoj, takže kdybyste mod chtěli, tak bude v popisku videa, já vám sem hodím i název toho modu. Nicméně instalace je maličko složitější, ale myslím si, že to stojí za to. Ta hra je fakt barevnější, hlavně v otevřených lokacích a nemá takový šedý závoj. Nicméně, tohle to bylo maličko k technické stránce a my jdeme pokecat s vězněm. A potom uděláme vedlejší úkol tady pro Sarah, která chce zjistit, co se stalo s její posádkou, vlastně s posádkou její lodě. Takže na to bych se taky podíval. Tak, kde my ho máme? On je vlastně až za celým tady tím skladem. Hodně štěstí, OK. To jsou ale pořádný dveře. Tak, kámo. Zase se vidíme. To jsme měli. No, co to asi mohlo být? No. Děkuju. No povidej. Protože jsi šílenec, to asi ne. Jako pravou. No.
associate who aided me all these years, and whom I always slated to take the fall. What luck he was stopped dead before he could hurt anyone else. His decades on the run brought to an end by another unlikely hero. You. Ty vole. Teď nám toho řekl docela dost. Okay. There are no heroes without a villain. I simply arranged the opportunity for us to overcome one and become the other. And we all benefited. It's why I had Orlays reprogram Kaiser. Had that old machine guide you to where I found the plant all those years ago. I went to great lengths to ensure your and Hadrian's success. And look at the results. I know for a fact the Cabinet's planning to honor both you and Hadrian once this is all done. Isn't that preferable to languishing away in obscurity? Running jobs on the tail end of nowhere for the Vanguard? With only the vague hopes of perhaps earning the right to buy a home. Nelíbí se mi ta cesta k tomu vyznamenání. You're being honored only because I arranged the situations where it could happen. Be grateful. And let's not forget the importance of our actual endgame. Eliminating the Terramorphs. Securing knowledge of the Lazarus plant. What we've set in motion is going to protect thousands, maybe millions of lives. I'm simply requesting one more life be protected. Mine. I've already sent along the evidence of Orlays' role in the attacks to the Cabinet, leaving out my own involvement. All I ask is that you confirm as much to the Cabinet. Tell them that it was Orlays and Orlays alone. After all, I do still have a long list of threats to the UC. This needn't be the end of our good works together. No ty vole, takže buď toho podpoříme a všechno se hodí na toho mrtvýho doktora v té lodi, jak si dal vlastně tu injekci, když jsme se nalodili, a nebo jim vykecáme úplně všechno a tady ten už nám nikdy nepomůže. Super. Well, I do hope you'll keep the larger perspective in mind, Captain. We've done something great here. Let's not squander the opportunity to do more. No ty vole, jako... Ještě jsem se nerozhodl, jestli jim všechno povím. Což by samozřejmě bylo asi nejlepší, protože by věděli co a jak. Ale zase na druhou stranu, on má spoustu dalších informací, které by nám mohl říct. Což by se taky hodilo, takže... No, hele, nevím. Ještě jsem se pořádně nerozhodl. Můžeme jít do kabinetu, ale já bych udělal... něco jiného. Já bych se aktuálně pustil do toho vedlejšího questíku. Protože Sarah po nás chce, ať zjistíme vlastně, co se stalo s její posádkou. In memoriam. A s admirálem Loganem. OK. A ten je kde? OK. Je na nás bounty na 350. No to se nějak zvládne. Tak, vylez mi tady nahoru a jdeme s nima pokecat. A uvidíme, co se stalo s tou posádkou. Je to vedlejší questík pro naší sparinga, abych tak řekl. Takže já tam musím i tak, jo. Počkej, abych něco nepodělal. Ne, hele, mám pokecat s tím Loganem, takže jo. A pak pokecáme s tím kabinetem. This isn't a good time to talk. Proč ne? I'm quite busy, so if you'll excuse me. Tak my nejdřív musíme udělat ten questíček, co se týče tady toho. OK.
Počkej, kudy se jde k ní? Tady, dobré. O, pěkná zasedačka. Taková prostorná. Perfect timing. We just got in. So on our end, good news. The microbe and the acyles are both as effective against heat leeches as they are against terramorphs. Means either plan should work for clearing those critters off our worlds. Considering what the Lazarus plant is capable of, I don't think we can deal with those things fast enough. I already sent along info to the cabinet to get them up to speed. So what about your end? Did you find anything? Any leads on who might have committed the attacks? Našli. No, hele, teď jí můžeme říct pravdu. A nebo zalhat. Ale víš co? Asi jí řekneme pravdu. I'm sure the captain just misspoke. Right? Ne, je naživu. No, that's impossible. He's gone. My father is dead. Ne úplně. That's quite the revelation. Certainly putting it mildly. Alive. They Victus is alive? Teď bude trošku naštvaná. How did you find him? No. No. Not important? My father is alive. I need you to tell me right now how you found that information. Tak jo. Wait. You knew he was alive and didn't tell us? Tak nějak. You were sworn to... Jo. You swore. You were just doing your duty, weren't you? Yeah, I guess I, of all people, should know what a burden that can be. Doesn't mean I'm not mad. But I guess you letting us know late is preferable to Přesně, never. takhle se na to dívej. Now at least we can inform the cabinet and let them deal with him. No. I'm sure he did. But he killed dozens of people. And I'm not about to let him get away with something like that. But now I guess we've got our answer. Nothing left to do but put it all in front of the cabinet. Any last things we needed to discuss? This might be our last opportunity to talk things through before the cabinet weighs in on a decision regarding the terramorphs. Je mi to jasný, holka, je mi to jasný. Microbe is going to make the cleanup a whole lot quicker. If we're concerned about this Lazarus plant getting deployed again, that's the way to go. The cabinet can secure the Lazarus plant, and then we're not risking any surprises when it comes to dealing with a microbe. You're being paranoid. You know the science. You know we can make this safe. I do know the science. I also know math. And a 1 in a million chance of a mutation isn't 0. So I guess we're still in discussion. Probably best at this point to let the cabinet weigh in. See if they have a preference. No, ty vole, tak jako to jste mi nepomohli tady s tím. Jaké riziko, to už jsme probrali. Asi nic dalšího, hele. Jdeme říct kabinetu a já jsem se pořád nerozhodl, co jim povíme. Jako ten cápek by za to měl zaplatit, všechno to bylo z jeho hlavy, sice nás povýšej a takový, ale víš jak, zabil strašně moc lidí. Welcome back, all of you. Hello. I wish we were meeting under better circumstances. But according to Hadrian's report, and the second one I just received, it seems the terramorph attack on New Atlantis was no random occurrence, but a planned strike. Is what I'm reading here true? The second report claims to know the perpetrator as well. Did Reginald Orlais actually commit these attacks, Captain? Orlais?
Víš, jako není to úplně jenom na jeho straně. It's true, ma'am. I heard the recording myself. My father figured out how to use terramorphs as weapons. He did what? That's impossible. He doesn't have the kind of access to... Clearly, he made his own access, Chief Sarkin. Madam President, I have been saying for years that not dealing with that man was going to end in tragedy. Enough! I hope everyone here understands that what has just been shared is a state secret of the highest order. This information does not leave this room. Now that's quite the accusation you're leveling, considering Francois Sanon has not left containment for the better part of 2 decades. You have evidence to back this up? Jo. It just transformed. A terramorph out of thin air. An invisible weapon. No planet would be safe. Heavens help us. Is that actually him? I'd know that voice anywhere. That's Francois. He knew they could do this, and said nothing. He's a sociopath. Plain and simple, ma'am. Officer, please collect that recording. Yes, ma'am. Begging your pardon, Captain. We'll, of course, be launching a full investigation into how this could have happened. Though I have little doubt the Admiral will be quick to share all he knows on the subject once confronted with that recording. Chief Yassine, can you send one of your interrogators to have a little chat with the Admiral? I'll issue the order immediately. Good. Combined with everything else you all have uncovered. Well, I don't think the United Colonies can thank you enough. We failed the people of the colonies by not dealing with Vejvictus sooner. I intend to rectify that mistake immediately. OK, víš co, já si nemyslím, že i když za to může, že bychom ho měli spíš jenom využít. Prostě může, za to je vinej. Tohle to sice je dobrá odpověď, ale... I'm inclined to agree, Captain. Now, with our villain unmasked, we can attend to the other matters at hand. With the threads you've brought together here, the Lazarus plant, the attacks, the heat leeches, the 3 of you have likely spared thousands of lives. But it now falls to the cabinet to ensure this can never happen again. Přesně. As such, the cabinet will be securing the Lazarus plant on Londinian. All materials related to the plant will be classified to ensure no one else learns its true nature. A sound decision, Madam President. Je to správný I'm rozhodnutí. glad you think so. So then, to our final topic. The cabinet has agreed to implement a plan that will deal with the terramorph, and now also heat leech presence on human worlds. In fact, we've already begun enacting measures to check all UC ports and settlements for undiscovered nests. But we all understand this is only a partial solution. The project we're embarking on will be a long and difficult one. So our first step must be deciding how exactly this all will be handled. Madam President, this microbe is clearly too much of a risk. The HLEDÁNÍs are the safer approach. To someone with limited knowledge of biology, perhaps. The technology behind the microbe is solved science, Madam President. It isn't dangerous. Using it to wipe out the terramorphs would be the quickest path to protecting humanity. And fast results always lead to the best outcomes, don't they? As you can see, there remains debate among the cabinet. We were hoping your group might issue a recommendation. Jo, to my ti doporučíme. We've been having similar debates ourselves, but the captain has yet to weigh in. I see. Captain, I know this may not be your area of expertise, but we'd like to know your take on the matter. V pohodě, já rozhodnu. No. Hele.
Zkusíme ten mikrob. Someone's not afraid of a little applied genetics. The science division is in full agreement. I doubt there's another body in the galaxy that could pull it off. Absolutely correct. There are no better hands in the galaxy for this project than ours. Order, please. And Major Sinan? Dr. Walker, you'd find this acceptable? We trust the captain's judgment. Jo, Then the super. matter is settled. We'll begin the process immediately. Today marks day 1 for the United Colonies Terramorph Management Division, making you 3 the founding members of the TMD. As befits such a group, the cabinet wanted to display its gratitude. Today, we will be adding 3 new Class 1 citizens to our občany ranks. první třídy, jo. Class 1? For the 3 of us? Are you joking? What he means to say is, thank you, ma'am. Jo. Yeah. Thank you, ma'am. You all No. have earned it. Now, there's much to be done. Major Sinan, Dr. Walker, I hope you two are willing to continue your efforts spearheading the TMD's research on Mars. We'd be honored, ma'am. As for you, Captain, the Povidej. Vanguard will be providing much of the on-the-ground support for the TMD. As a member of both the Vanguard and the TMD, I believe you'll have your pick of duties. Speak to your commander, Tuala, if I recall correctly. Jo, to je on. He should be able to provide you with assignments going forward, plus help you collect the benefits that come with being named Class 1. On behalf of the whole of the United Colonies, you have our sincerest gratitude. This meeting is Rádo se adjourned. stalo. Rádo se stalo. Dobrý, skoro 16 000 a s tebou ještě chci pokecat. My appointment slate is full. Maybe another time. I'm far too busy to talk right now. Hele, on se mnou nechce mluvit. I'm quite busy. So if Ne, you'll excuse vole. me. Nevím proč, chvilku počkám. A pak s ním pokecáme a my bychom tady měli pokecat s tím cápečkem. Já tady mám hodně těch questů. Tohle to jsou vedlejšáky, ale to mě teď Počkej, nezměnilo se náhodou tady. Ne, tady ten znáček je furt stejný, bych řekl. Tak já počkám, kam půjde. Tak, teď už můžem. My appointment slate is full. Maybe another time. Ježišmarja. Dobře. You made a wise choice, Captain. Jdeme pokecat s naším velitelem. Řekneme mu, že jsme klas 1. Počkej, tudy asi ne, co? Stanice nad by to bylo. Já vždycky tady nevím, kam jet. Jo, není to úplně ono, ale může být. Tam doběhnem. Ale jako musím říct, ten mod je hodně znát, hodně se ta hra zesvětlila, což je určitě fajn. A je taková barevnější, než byla. Protože předtím měla takový šedý závoj v takový mlze. A ten mod odstranil, takže ještě jednou, pokud byste chtěli ten mod, v popisku pod videem je. Tak kamo, tomu mám pokecat. Gotta say, this is a first. I've never had a Class 1 citizen in my ranks before. No Congratulations, Captain. Děkuji. No need to thank me. You brought this all on yourself. I've already gone ahead and processed your Class 1 benefits. All UC goods and services should now have a thanks for protecting the colonies discount. And the credits should be in your accounts now. But to get into your penthouse, you'll have to pay a visit to the Aphelion Realty office. They should be able to grant you access. 12 000, OK. Higher-ups wanted to make sure you know how much they appreciate what you've done. But with all that squared, it's time to get you a new assignment. There are your standard Vanguard missions, putting those pilot skills to use defending UC space. Or you could help the TMD in cleaning up terramorphs. Oh, and I got a request from Dr. Walker. Wanted your help collecting biological samples to keep an eye out for any, new alien threats on the horizon. Any of those missions call to you? Hele. Chtěl bych se asi pustit do těch
standardních misí zatím. Well, we can remedy that right now. Transferring that to you. Done. Super, děkuju. Ať si to trošku... Notes mention a spacer presence in that sector, so be ready for a nasty one. Good hunting, Captain. Děkuju. Já už jsem myslel, že předtím domluvil. Nedomluvil. Takže já skočím tamhle do toho baráčku, jestli teda dostaneme nějaký ten nový apartmán, protože jako co si budem ten náš byt za 30 000, nic moc, spíš nic než moc. Tak, dobrý den. It's a buyer's market right now. Good time to make a move. Well, if it isn't the United Colonies' newest Class 1 citizen, you've made quite a name for yourself in New Atlantis. In fact, the higher-ups want to thank you for your dedicated service by giving you one of the nicest pieces of real estate in the city. It's a premium penthouse at the top of Mercury Tower. Best location in New Atlantis, in my professional opinion. What do you say? It'll just take a second to get you registered as the owner. Zajímá mě to, určitě. You're in for a real treat. It's one of my favorite apartments in the city. Okay, you're all set. Your new home's located in Mercury Tower in the residential district. You'll love the place. It has a gorgeous floor plan and an unbeatable view of the city. Now that you're an owner, I'm sure I'll be seeing you around town. Tak to jsem zvědavý, to se tam jdeme hned podívat, protože, jako víš jak. Tak, v čem já to ale mám? Já to mám asi v činnostech? Jo. Tak, jdeme očouhnout náš nový byteček. Jo, takže kdo budete hrát stejnou linku jako já, tak si asi nemusíte kupovat ten byt za těch 30 000, protože jako co si budem, to je někde úplně v podzemí, hrozná díra. A ještě stojí 30 000, což je docela dost, ale já jsem chtěl vědět, jak to bude fungovat. Ale koukneme na tady to nejlepší ubytování ve městě. Mercury Tower. Tak to ukáž. Fakt jsem na to zvědavej. Klid, holka, klid. Ta je taky celá nadšená. No, já si myslím, že tohle to už vypadá trošku líp, ne? Ukaž ten výhled. No jo. Ty vole, to je ale hodně velká teráska. To je hezký, to je moc hezký. Tady máme kuchyňku. To je tady. Nějaký špajzíček. Koupelna, záchůdek, no. No, to vypadá, ale ono to je fakt obrovský. Jo, pozor, tady máme druhou terásku. Já si zavřu, ať mi sem nenafouká. Další koupelna. Paráda. Šatna, pračka, abych si mohl vyprat svou uniformu, viď? A tady máme další. Tyhle, tady by byla pěkná nějaká dílnička. Jako hezký, hezký. Tohleto se mi fakt líbí. To už je pořádnej ten. Pořádnej byteček. No. Jako tady s tím jsem spokojený. Nicméně, my se pustíme do dalších questíků. My tady máme zlikviduj nepřátelé. OK, takže do toho se hned pustíme. Můžeme se tam portnout? Můžeme. A někde by tady měli být, ježiš, to jsou 4, tak to bude docela easy. Tak, první down. Neříkali něco o nepříjemnostech, že tady budou? Nevím, nevšiml jsem si. Wow, tak to byl hodně easy questík.
Tak, části lodi. No hned mrkneme, co tady máme dál. Promluv si s admirálem. No dobrá. Hluboké utajení. Taky zajímavý, taky zajímavý. Takže to znamená, že já vždycky, když udělám nějaký takhle questík, tak se k němu musím vrátit a pak si zase vyberu, jakoby, jaký quest chci dělat dál, jestli tomu dobře rozumím. Asi jo? Uvidíme. A někdo nám volá? Co chceš? Jo, no, jsem. 350. Zaplatím pokutu. 350 není moc, to zacálujem. After that business with the Terramorph, it's good to get back to small crimes and petty thieves. Oh, Captain. Jo, to jsem rád. It's good to see you again, under much calmer circumstances. You wouldn't be here about the job, would you? Might not be worth your time, considering your rank. Kvůli práci, hele kámo, nejsem, já toho mám docela sám dost, takže to jsme zacálovali, to je na pohodu. Pokutka 350, není to moc, takže pohoda. S tím, že vy tady té pokuty se můžete zbavit, nebo toho bounty vlastně třeba na svý base, kde si postavíte ty portály, nebo respektive ten mission board, a pak tam je to druhý, a to si za boha nemůžu vzpomenout, jak se jmenuje. Ale v tom se dá zaplatit prostě ta pokuta. Tak, do Mass Districtu. If you don't mind, I'd like to speak to Admiral Logan sooner rather than later. Jo, už za ním běžím. A dost mi ubejvá kyslík, člověče. Tak, s tebou pokecám. Super and ultra, Captain. Tak, zase si můžeme vybrat, co chci. Vedl misi, jasně. A... Got a mission bringing some peace to UC skies. That the sort of thing you're looking for? Jo. All right, let's get you the details. No jasně, takže tady si můžeme pro Vanguardy brát prostě další a další mise, což je hezký. To je hodně dobrý, ale já chci za tím kapitánem a promluvit si s ním, jestli už nám konečně poví, co se stalo s tou posádkou. Počkej, to není... Ježiš, já jsem se tady nějak zašprcnul. Počkej. Jo. Kapitán Logan. Ten se předtím s námi nechtěl bavit, teď už snad bude. Sarah Morgan. It's been what, almost 10 years? Admiral, it's good to see you again, sir. You're not required to address me as sir. That protocol ended the moment you dropped your clusters on my desk, remember? Look, Admiral, I'm not here to open old wounds. Old wounds is an interesting turn of phrase, given our past. Listen to me, Commander. I'm not sure why you're here, but whatever it is, why don't you just get to it? I'm here because I need your help, Admiral. You need my help. That's interesting. The last time we spoke, you made it quite clear that you were turning your back on the Navy. That was a decade ago. Things change. People change. Jo, navíc je vyšší než ty. I didn't come here to argue. I'm here to come to terms with my past. Your past is sitting in a closed file in the archives. That's where you left it when you walked out on the United Colonies. And what about you? Just who in the blazes are you anyway? Kdo jsem? Ty nevíš, kdo jsem? Very well. Then, as a good friend, perhaps you could kindly explain to me why I shouldn't have the both of you escorted from the building. With all due respect, Admiral, this is ridiculous.
If you have a problem with me, then there's no need to berate my colleague. I don't have a problem with you, Commander. I'm simply trying to determine why you deserve the Navy's help. Jo, přesně. That's quite a noble gesture. Is this true, Commander? It's about Cassiopeia, Admiral. I'm heading back there to find out what happened to the crew of the Dauntless, and hopefully, to bring their legacy home. That sounds like a dangerous operation. Are you certain it's worth the risk? I don't know. Hele, já si myslím, že to za to stojí. I see. The fact that you'd risk your own lives to solve this mystery speaks volumes. They were my responsibility, Admiral. One way or another, I intend to bring them home. I understand. And I believe I owe you an apology, Commander. Our last encounter has obviously distorted my impression of your character. What can I do to help? If you wouldn't mind allowing me to access the files regarding my rescue, I'd be most grateful, Admiral. That shouldn't be too difficult. I've sent all the relevant information to you, Slades. Was there anything else? No, Admiral. Thank you. You don't need to thank me, Commander. I just hope you find whatever it is you're looking for. Já už jí řekl veliteli. Aha, tak jdem najít tvou posádku. Pojď. Co? Funkcionář, se se bavit nebudu. Tak, vstupní hala. Jako tady těch příběhových linek je tak strašně moc, že člověk neví vůbec, co dělat jako první. Takže, mrkneme na to. Jo, a ta bude kde? Tady jo, a tam můžu hned přistát. OK, aspoň tam nemusím letět. Krásný. Krásný, ježišmarja, holka. Počkej, mám si s ní promluvit? Jako mohl bych, ale mám pokračovat k té Kassopee, nebo co to bylo? Jo, tamhle je ta ztroskotaná loď. Počkej, co to vidí oko mé? Kobalt. No vlastně tohleto je ta planeta, kterou my jsme měli zkoumat v jednom z těch vedlejších pestíků. Super. Geologii máme. To se hodí. Místo havárie Sara. Tak jsme na místě. Holka, pojď. Kde seš? Nevím. Měď. Jsem nechtěl. No tady už by je někdo musel najít, ne? To tady máte. Hele, to si vezmu. Tak poběž, sakra, kde seš, děvče? Jo, počkej, my tady můžeme dovnitř. Dobře, hele, nejprve s ní pokecáme. Co nám k tomu řekne? Taking those steps to eradicate the terramorph threat is essential to the safety of every living thing in the settled systems. You should be proud. Pohodě. Yes, exactly. I'm glad you treated the situation with the urgency it deserved. Well, I'm relieved that the United Colonies agreed to use their genetically engineered microbe to exterminate the terramorphs. Apparently, their decision was based on your recommendation. That was a smart choice you've made. A solid scientific decision. Tak. That's a wise decision. Besides, if Chief Engineer Kulkarni believes that the microbe will be effective, then we have to trust her experience. Jo. Good, good.
A vždycky jsem se trefil, že se jí odpověď líbila. Čumím. Despite the Lazarus plant being simply locked away, your decision has made the settled systems a safer place to live for years to come. Přesně teď se cítím líp ještě. Of course. I'm happy to be there for you. If there's anything else you ever feel like discussing, you let me know. Jo, jasně. Pokecáme někdy. Tak, hele. Jsme tady na místě. Co tady mám udělat? OK. Máme zjistit osud posádky. No, tady se dá jít dovnitř. Takže asi bych to neodkládal a šel tam. Počkej, tady si vytěžím ještě kobaltík. Děkuji. Počkej, rozsvítíme baterku. Tak najdem tady něco zajímavého. Nouzové systémy. OK. Telemetrické údaje. Varování. OK. Sarah. Osobní složka. Nejsou k dispozici. No, moc jsem se toho nedozvěděl teda. Nevadí. Přijímač napájení. Nutná baterie. Nemám. To je tohle. Rozdělovač, náboje, to si vezmu. Klop, ten nejde odemknout. Proč nejde? Můžu ho přeříznout? Nemůžu. Škoda. Dobrá. Jenom zajímalo, co tam objevíme. Jsem myslel nějaký informace nebo tak. Ono se tak nestalo teda. Hele, jsem na tom místě teda havárie a nějak mi to nic nenabízí, co bych tady mohl udělat, nebo něco přehlížím. Počkej, ještě mrkneme tady. Jo, takhle, proto mi to tady nešlo otevřít. Tady kousíček chybí. Hele, tak já nevím, co tady mám dělat. Měli bychom tady pátrat po osudu její posádky. To dělám, ale nic nenacházím. Šroubovák. Něco nevím. Já se tady zkusím takhle porozhlídnout trošku, jestli jenom něco nepřehlížím, že jo? Nech mě. Au. Dobrý. That, my friend, is how we do things. That part of the life form should prove useful. Tak tohle to mě maličko zabolelo. Ale dobrý, žijeme. Další. Ono je pravda, že oni jsou strašně blbě vidět, jo? Vypadají prostě jak šutr. Zkusím mrknout tady ze zhora, jestli tam třeba nenajdeme nějaký stopy, kam se mohli podít.
Nope. Nevím, co to bylo za brouka, ale radši ho zabiju. To pálku, ale ten asi nikde netěžím. Můžeme mrknout ještě z vrchu, jestli třeba takhle z vrchu něco nezahlídnu. Místo havárie. Podívejme se, co jsem našel. Kredity. Energetická buňka. Tak to jsem si trošičku nevšiml. Tohle je velký taťka. Tak jednou po druhým. Sarák, dobrý, zvládáš to tam určitě, jo, ne. Ne, voják. Jo, něco účinnějšího. Mám. Sakra. Healing. Došla mi munice, nevadí. Tak bych mohl být trošku v bezpečí, ne? Jo. Dobrý. Hele, tato zbraň celkem funguje. Tak by mi to. Asi jsem mi vykloubil kotník nebo něco. Mám tam indikátor zlomený nožičky. Tak koukneme, co mi je. Tak, já tam potřebuju tohle. Super. Dobrý, teď tam můžeme vrátit tu baterii. Do té lodi, protože tam to ukazovalo, že tam mu chybí baterka v něčem. Počkám se, až se mi to trošku dobije. Dobré. To je, myslím si, že by... vy jste se tady vzali. Sakra, ty jsi rychlej parchant. Víš co? Dej mi tohle. Dobrý. Sarák, tankuj. Dobrý. Wow, ty vole, ale tomu ty hápka lezou dolů. Ale munice taky, to je jako o tom žádná. Tak, jdeme tady dovnitř. Narveme do toho tu baterii a uvidíme, co se dozvíme. Tady jsem to viděl. Aha. Parádička. Tak, teď můžeme použít ten kompíček. Telemetrické údaje. Objekt alfa. OK. A objekt beta. OK, vypadá to, že máme souřadnice. A máme přístup k tomu. Klidně si to stopněte, přečtěte. Tam to takhle proklikám. Jo, ať víte něco o Sarách. A tady máme alternativní zdroj napájení. OK, děvče, myslím si, že to máme. We've located where the other shuttle went down. I can't believe our plan worked. Jo, přivedla si správného člověka. The telemetry data puts the wreckage out of range to hike. We're going to have to head back to the ship and land on a different part of the planet. Let's get going. OK, rozkaz šéfiku.
Dobrý, oni se ještě zaklinkali, tak jsem se lekl, že zpátky ožili. Ale ne. No, nicméně, já to tady pro dnešek zapíchnu. Myslím si, že dneska jsme toho zvládli opravdu hodně. Postarali jsme se vlastně o další generace terormorfů a pomáháme Sarah, už víme, kde je její posádka, takže v příští epizodě tady ten questík dokončíme. Já doufám, že se vám epizoda líbila, pokud ano, budu moc rád, když nahodíte like, případně odběr, jestli nemáte. No a my se uvidíme v příští epizodě. Díky moc a čus!